o sestavě naprosto úžasno dneska. Tak dalo by se říct, že ta sestava na zejtřek už je daná, pokud se nic nestane přes noc, že by někdo omarodil, tak jsme rozhodnutí. So it was a bit tricky in the defense. Some players have dropped out. So do you already know what the lineup will look like tomorrow? I think the lineup is clear for tomorrow. If nothing happens overnight, if somebody gets sick or something, we cannot say. But I think it's pretty much decided. Prosím. Wait for microphone, please. Hello, good afternoon. At the game at Wembley, Raheem Sterling obviously played a great game. Have you got any extra plans to try and stop him this time? And also just in European terms, in European football terms, how highly do you rate him as a player? Když jste hráli ve Wembley, tak Raheem Sterling odehrál fantastický zápas, tak máte na něj nějaký plán, jak ho zastavit a jak byste ho vůbec zhodnotil jako hráče na evropské scéně? Tak není to jenom Sterling. Anglie má momentálně skvělý mužstvo. Sterling samozřejmě zúročí tu práci toho týmu a vzhledem tomu tím rychlostním schopnostem, který on má, tak se to ještě ta jeho síla násobí. A vedle sebe, když má ty skvělý hráče, i ty, který mu to naservírujou, tu šanci, tak on si s tím dokáže poradit. Samozřejmě uhlídat ho je těžký, zvojovat, strojovat, nenechat ho otočit, hrát těsně na něj a prostě vidět o něm, kde se zrovna pohybuje. It's not only Raheem Sterling, obviously. England have a terrific squad and it's all about teamwork. Sterling is really fast and his speed is his strength, but he also has great teammates who work together and they create chances for him. As to our plan, we really need to focus on him, guard him, not let him turn around and always know where he's at. ČTK. Abych se ptal, jestli jsou hráči všichni zdravotně v pořádku a k dispozici pro ten zápas. A druhá otázka, stejná jako pro Vláďu, jestli třeba ty zápasy s Německem nebo i ten výkon z Brazílií v prvním poločase může být takovou ukázkou, jak proti těmto špičkovým týmům hrát? Tak ten tým, ta nominace, která je teď momentálně k dispozici, tak tam jsou všichni v pořádku, co se týče zdravotní stránky. A ty dva zápasy, tady to už Láďa vzpomínal, jako myslím si, že jak zápas s Německem, to jsem sledoval z tribuny, tak se mi velmi líbil, jo, Němci taky velký favorit a kluci to zvládli, takticky dobře bránili a chodili do protiútoku, pak dostali nešťastného góla ke konci ze standardky a potom ten zápas z Brazílii, takový svátek pro nás po ještě navíc po tom debaklu v Anglii, to nebylo jednoduchý a myslím si, že jsme to herně jsme to zvládli a byť ten výsledek nevyšel, ale myslím si, že herně to bylo v pořádku, že určitě ty pasáže se lidem některý museli líbit a určitě nějaký i muster z tohohle zápasu jako při té přípravě jsme používali. Are all players fit for tomorrow? And also the same question is for the player in Germany against Germany and Brazil. The performance was pretty well. So, is that also inspiration for you? The current squad we have, all the players are fit and healthy. And as to the two games, I saw the game against Germany from the stands on the stadium, and I think it was great. The tactic, the defense, the counterattack, everything was great. The goal we conceded was a bit unlucky. And then the game against Brazil, it was a football celebration for all of us, and we were in a difficult situation after losing at Wembley. But I'm really proud of our performance. We played well. I think there were good parts. And of course, we're going to draw inspiration for that as well. In England's last game against Kosovo, they defended really badly. But, you know, they conceded three goals. I was wondering how surprised you were at that performance and whether that
maybe you can take heart from that, and whether that is still a maybe a weakness of England. V tom posledním zápase Anglie proti Kosovu Anglie velmi špatně bránila, dostali 3 góly, tak jestli vás to překvapilo a jestli jste tam viděl některé slabiny, které byste třeba mohli využít zítra? Tak trošku nás to překvapilo, ten výsledek potom, když jsme se ho dozvěděli 5-3. Nicméně víme, že i Kosovo má velmi dobrý ofenzivní hráče, což ukázali. Nicméně hráči Anglie, jak jste to zhodnotil, ty chyby, které udělali, ty asi tak často neopakují. A v neposlední řadě, když jsem koukal na ten zápas, tak Anglie mohla dát 9 gólů, třeba Kosovo možná ještě jeden taky třeba, ale by to byl takový hokejový výsledek, ale v podstatě chtěli bychom i na základě tady těch chyb, nebo vidíme, že ani hráči Anglie nejsou neomylní, takže kéž bychom donutili taky k takovým chybám, které dělali proti Kosovu a zúročili tak prostě nějakou tu naši snahu. We were quite surprised when we learned that the match ended 5-3. But we ourselves know that Kosovo is very strong on the attack. They have great players, and English players did make some mistakes in that match, but they don't really repeat them that often. And what we also saw that England could have scored maybe 9 goals, so they showed great strength. And what we saw in that match is that English players are not perfect, and we do hope that we can force them to make some mistakes tomorrow as well. Pokud to nebyla otázka na hokejovou kariéru Petra Čecha, tak televize Nova. Dobrý den, trenére. Když se podíváte na soupisku Anglie, bez ohledu na žebříček FIFA, kam řadíte tenhle tým? Je to třeba top 5? Podle mého názoru momentálně ano. Jako poved trenérovi Southgateovi, který vedl 21 a teď ty hráči s ním postupují, tak tvoří velice silný mančaft, nakonec poslední mistrovství světa mezi čtyřkou a teď prostě to potvrzují, Liga národů, vyhráli skupinu a teď jedou nahoru a myslím si určitě, do 5 určitě. How would you rate the English squad that you now see? Do you think they're within the top 5 teams? I would say yes. Coach Southgate had his under 21 squad, and he's got the same players now in the senior squad. They're a very strong team. At the World Championship, they were within the top 4 teams. They have great success in the League of Nations, so definitely they are on the uprise, and I would say they are in the top 5. Sport, pak ČTK. Dobrý den, trenére. Ty minulý 2 zápasy, které jste odehráli v Kosovu a v Černé hoře, tak neměli asi takový úplně 100% tempo, což se asi teď nedá očekávat. Tak jste připravený nebo připravovali jste třeba na takový to větší zápasový tempo, větší intenzitu toho utkání, která zítra tady asi nastane? Tak hráči jsou si určitě vědomi, proti komu nastupujeme, nebo všichni jsme si toho vědomi. Jako připravit se na ten tým z tohohle pohledu, to je jasný, to každému je jasný, že prostě kdyby jsme bez koncentrace, bez pohybu nedoráželi ty hráče Anglie, tak asi by to bylo špatný. S námi naopak chceme hrát, už to tady Láďa říkal, chceme hrát ofenzivně nebo útočně, každý hráč, pokud chceme pomýšlet na úspěch, tak musí podat mimořádný výkon. Více odvahy, než třeba bylo v Anglii. Organizace, koncentrace po celých 90 minut, to nám může přinést dobrý výsledek. In the last 2 matches against Kosovo and Montenegro, they weren't that fast or they weren't 100% intense. So have you prepared yourself for different intensity tomorrow?
Obviously, we know, all the players know that this is a very strong opponent. We know who's against us. So we did prepare for that. We need to be focused, and we know that. We need to play actively. We need to attack, and all the players have to give their top performance. We need to be courageous, organized, and focused, and that will bring us success. Anglie vlastně v případě výhry už by mohla slavit postup. Může to mít nějaký podle vás vliv na to utkání, třeba z taktického hlediska, a je to třeba i motivace navíc, aby tady neslavili? Tak především se koukáme na sebe. Kdyby my jsme získali nějaký body, tak by byli zlatý. Nicméně to víme, to je samozřejmě matematika je daná. Trenér Southgate o tom hovořil, že by chtěli už po tomhle srazu mít klid a postoupit. Z tohohle pohledu pro nás samozřejmě to taky je velká výzva, protože nám by se ty body taky hodily, takže oba víme, o co se hraje, a uvidíme, jak to dopadne. England could qualify if they win tomorrow. They would have the certainty. So do you think this will influence the tactics for tomorrow, and will this also be a motivation for you not to let them celebrate just yet? Well, we are primarily thinking of ourselves and of the points that we need, but I think the math is clear. Coach Southgate also said, and he knows, that he wants the certainty of having qualified for the Euro. But it is a challenge for us. We also need the points, so I think me and Coach Southgate both know what's at stake. Pokud nemá nikdo jiný otázku než Deník Sport, tak zakončíme otázkou o sportu. Tady já trošku na odlehčení, tak berte to s nadsázkou, tu otázku, ale zítra bude tady v Praze národ oplakávat Karla Gotta, tak je třeba i takovou jako malinkou motivací trošku zvednout tomu národu náladu. Tak teď nevím, co bych na to odpověděl. Karla Gotta jsem určitě jako spoustu Čechů obdivoval. Obrovský, je to velký, velký člověk, zpěvák, provázel mi vlastně celým životem tady, ale že by se to promítlo do toho samotného zápasu, to si nemyslím. And I would just want to ask that, because tomorrow there will be a wake for Karel Gott, famous Czech singer. Is this also kind of motivational for you, that you want to make people smile in this sad time? I really don't know what to say. I admired Karel Gott. He's been famous and great singer my whole life. I've known him, but I don't think this will influence the game in any way. Pro tuto chvíli děkujeme. Trénink českého týmu začíná 17 hodin, pro média je otevřený 15 minut a v 7 hodin začne tisková konference anglického týmu. So thank you for now. The training session starts at 5. First 15 minutes you can attend as media, and the press conference of England is at 7 p.m. Thank you. Naschledanou.